Já teda bych využil této chvílky, protože my máme hotelí jako tak docela rádi, máme, ale většinou je to stejné. A oni slaví 15 roků, tak my jsme si dovolili nachystat takový příhodný dárek. Vždycky, když jsme se pozvali na nějaké ty oslavy, tak něco nachystáme. Minule jsme jim dali klobouk, že jako aby měli na další roky pod čirákem a zdalo se mi, že se to jako podařilo, že jsme tak spravili od té doby, že mezi tím 10. a 15. rokem už fajn. Tak uvidíme, co to s těma udělá, či jo? Ještě, jestli si pamatujete, aj nádraží dostali, teda aj vlak. Ale to byla jenom poukázka a oni si to nevybrali. Takže je to tu vůbec vlaku, jak víš. No, takže oni mají těch vedoucích velice moc, ale já poslední dobu komunikuju teda s Peťkou a akorát Vaška, tak poté navrh, jako já vám něco teda řeknu, ještě asi Chlapi, jděte. Jako, já jich teda zvu obou dvou, protože on ten dar je takový těžký. Aby jako to unesli, postav to. Takže my jsme si plus říkali, jako, že co teda, jako, že co by jsme jim dali, tak první věc, kterou si můžete všimnout, já tak jenom to budu komentovat, oni potom se chlapi podívají. Takže, že Mopolo, Ostrovská voda, víte, co to znamená? Oni jsou Moposo, jako, ale to nevadí. Oni nás kdysi přeměnovali na Krasavce, tak my jsme zase říkali, že jako mladí pěvci lhotělné. Takže a pak jsou tam 15, jakože 15 je 15, to mluví děcka ve školce, ale že oni mají 15 roku a my jsme jim dali 15 litrů. To je 15 litrový den, jo? No a potom chlapi říkali, že to Mopolo by mohlo mít druhý význam, že když mají ty roky, tak jsou ty pěvci a že co s těma litrama, tak jsme říkali, že maximální pijáci lhočtí, že pasuje se na to. Takže chlapi, do dalšího toho 5letí, říkali se 5letky, ale to už nedošlo, tak vám přejeme strašně moc jako úspěchů a doufám, že budeme takový kamarádi, jak jsme doteď. Takže je to vaše, vypijte si to, opravdu je tam víno, není tam nic. Děkujeme, my to slova někdy máme těžké a tentokrát to budeme mít těžké na tím video. Já jsem jenom zvědavý, jestli v tom Demioně není novská voda. Nebo novské víno. Jako vodu máme výbornou, jestli víte, tak u nás jsou sjednaté látně. A někdy říkali, že jsem tam snad do toho vína vyskal. Ale tady to není, je to mladý milér, opravdu, je v tom trochu teda jedu, ale jinak je to... Tak mám to